Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Roboxu s Vendou. Čuc. A máme tady Mordra Mysteryho. Mordra Mysteryho? Ticho, sklonila jsem to. Já pak říkám, Maki sklonuje. Dobře. No, dobře. A proč ne? Vážně tady někdo... Vypínám hudbu. No, hraje tam ten Tomas. Hudbu vypínám, tohle dej pryč. Jo. Jo, aha, už tady něco, někdo střílí po někom. Tohle bylo vždycky zatažený. Dobrý den. Vendo, tohle bylo vždycky zatažený takhle. Ne, nebylo. Nebylo, že jo? Všimla jsem si něčeho, jo? Dobrý, co? To bylo jako zatažený, myslíš tím jako úplně zatažený? Ne, takhle jenom trochu. Je takhle, no trošku to tohle bylo. Tohle tady nebylo. Mám vím, že jo. Hele, nebylo. Pojď dovnitř, Maki, schováme se. Ne. Proč já ne? Chci sbírat koiny. Máš se mnou jít schovávat. Dlouho jsme Mordra neměli, nebo respektive, jo, dlouho jsme ho neměli. A tady jsou úplně všichni, jak se ptá, kdo je Mordr. Okej. Okay. Počkej, on napsal yes nebo ne? Já nevím. Oh, hustý. Jo, on tam někdo napsal, když zabij ho, viděl jsem ho. Aha. Hej, tak to bych nečekala, že to takhle bude fungovat, dobrý. To teda. To vidím poprvý. Nevadím. Dám si další hru, nebo spíše... Mapu. Mapu. Já už tady čekám. Já tež. Nějaká holka s šatíčkama je tady. Hezký. Unicorn. A dáme si hospital. Já jsem si to myslel, že to řekneš. A vadí? Ne. Tak já jsem, dobrý. Já jsem to taky chtěl. Dobře, tak super. Na Mordra mám typu, že určitě malou šanci. No, mně se to teda nikde neukazuje. Mně taky ne, ale myslím si to. Chápeme se? Jo. No, tak uvidíme. No jinak... Teď to uvidíme. Inocence, no, mám 5%. Taky. Jinak myslím si, že tady asi nic nového nebude. Coinu mám málo, takže si taky nic kupovat nemůžu. Bohužel. A... O, zase můj merch. Krása. A venda. Tam nechoď. Tam nechodím? Proč nechodím? Proč jsem tam jo, neměla tak chodit? Tam možná choď. A proč jsem tam neměla chodit? Někdo zabíjel. Jo, tam ne, tam nechoď, za mnou. Tak kam nemám chodit? Pojď tudy prostě. Mě tu stresuješ. Jo, já rád. Hej. Pojďme se schovat. Jo. Nebo spíše jdu si pro kojiny. A teďko bych tě kuchnul. Ale ne, ty jsi nekuchal. Já nejsem kuchař. Ale to nejdou, umřel. Hodně lidí tam umřelo. No, no, právě podle mě... Podle mě to ten týpek s tím letadýlkem. Dronem. S tím dronem. Prý letadýlkem? Tím... Jo, jo, je to on. Jo, jo, takhle buď schovaná. Já budu. Nechci vidět. Co to bylo? To byl celkem dobrý masakr. To bylo fakt jako kdyby si vzal motorovku a potom tam... Já se dím, že ho furt... Jo, tady dva kluci podle mě hráli ne, nebo možná ho teďka píchnu. Podle mě hrajou spolu asi, no ale nevím. Taky jsem se dívala, že ho nepíchnul ještě, ale očividně asi ne. A nevíte, kdo má zbraň? Mám si jít kouknout? Z mého úhlu ji nevidím. Hele, není tu. Může mít. Tady je zbraň. Dobře. Mám jí. Tak mi řekej, když tak Maki. Dobře. Máme jedná vnada? Jestli chceš? Ani ne. Tak já jdu prvního. Dobře. Ten to není. A co když umřeš? Ne. Tak já jdu před tebou, ať ty neumřeš, ne? No ty mi spíš říkej, jestli tam je nebo není. Tak jdem před tebou. Tady je! Mám ho. Dobrý. Huh. Jsem se lék. Ach jo. Jo, tady se zabil, co? Jo. Krása. Jsem šikulka, viď? Ano. No vidíš, konečně já jsem mě někdo řekla. No až uvidíš ten ksicht. Cože? Ne, počkáme si na další hru samozřejmě. Ale to byla taková jako klidnější hra, krása. A škoda, že tam nepřidají zase něco novýho. Jako chtěl by to třeba nějakou velikonoční mapu, třeba... No vidíš, oni mají být vlastně velikonoce. Tak jo, to jdem. Dám třeba tohle, to je jedno. Já si myslím, že to, že... Určitě by mohli něco vytvořit. Mohli by něco přidat, něco, buď mapu, nebo mě by se tam líbila i klidně ještě nějaká postava.
postava? No, nejenom jako šerif a murdr. To asi nepřidají, hele. To asi ne, no, ale bylo by to dobrý. Tak, 7%, no. Taky mám 7%. Taky na prd. Ale nejsem. Ahoj. Čau. A teď ten už vytáhne. Nedivil bych se. Já jsem u toho kluka, co byl předtím. Jo, já ho taky procházel kolem něj. Ty, já nevím. Šerif je holka. Jo. Růžová. Ty, já nevím, kam to vůbec jdu. Já jsem u výtahu. No, to jsme taky. Někdo umřel. Kdo to byl? Přiznej se, Vašku. Já to ne, já jsem ve výtahu. Já chci vyskočit nahoru, zdrhám. Šerif ustřílí. Já jsem na záchodě. Já jdu dolů. Holka je to s fialovýma vlasama. Aha. Vypadni! Ten dement, on mě tam přidržel. Jo, tamhle to. On šel proti mně. No. A no, samozřejmě prostě nechtěl by uhnout, no. Boha. Jasný. A není tady už šery? To? Zbraň? Super. Je to tam. Já tady někdo sebral. Tato holka umřel. A tady umřel Benda. Promiň. V pohodě. Hej, nepřijde ti to, že to je nějaký klidný dneska? Děkuji, jo. Taký zvláštní. Taký prostě jako pohodička, takový... Po dlouhý době klidný díl, co, no, jo. Chápem se. Já si tady dělám miniaturu, holka sedí na mě. Nemůžu se na tebe sednout, já... Bylo to divný. Ne. Je to takový jako strašně pohorový, jestli jste si toho všimli, že jako žádný drámo, my se tady vlastně s Vendou ani nepřetahujeme nějak. Jo, hele, pojďme si sednout sem. Nějaký divný, vždyť si nesednem. Ne? Ne. Počkej. Už jo. Zase dočka je trošku teď. Větší. Teď můžeš, to vyfoť. Nestihla jsem. Sakra, taky ne. Já mám fotku s holkou. Co? Tak, co seš, Vendo? Mám 9% a jsem v moři. Ve vodě jsem. Jsem tam s tebou. Hej, nevoď, čouchávi mě, takhle není vidět, bude buřínka. Okej. Okay. Když tak, kdyby se viděl Murdra, tak mi řekni, jo. Jo, jo. Do prd! Je to ten zmutovaný. No, já byla šerif, že jo? Já jdu pro tu pistoli, jo? Počkej, schválně. Člověk je jednou šerif po dlouhý době, tak respektit Vendu. A on přímo natrefí prostě na toho Murdra, že jo? No, je po něm. Super. Mě pomstil. Jo. Úplně nádherně, prostě jsem přišel, on mi přišel na ránu a bum. Jo. To bylo pěkně na prd. Ne, ne. Pro mě to bylo na prd. Ty ale, hele, aspoň můžeš dát do názvu, že dvakrát mě Venda zachránil, jako. Dvakrát? No, už to je dvakrát, no. Jo. No, nebo jako dvakrát jsem zabil Murdra, že jo? No, tak to je poprvý a naposled. Poprvý? Už podruhý to je. No, dneska to bude poprvý a naposled, chápeš? Hej, nech mě bejt. Že vlastně zachrání a já pak... se výjimečně trefuju a ty mi to nepřeješ. Je fakt, že to je výjimečně. No a co? Snažím taký, se. Dneska je fakt takový hezký pohodový den. Jo. Nebo i video by řekla, že takový pohodový, že žádný drámo tady není, takže se omlouvám předem. To je tím, že jsme se před chviličkou smaky vyspali. Jo, my jsme před chvilkou tady usli po obídku na gaučíku. Jo, úplně jsme chrněli. Zaplej seriál a trošku jsme chrněli. Naštěstí až na konci. Teda aspoň já. Taky. Ne, Venda už byl od poloviny tuhej. Ale nech těbe. No, bylo to velmi příjemné, lidi vám řeknu. Jinak už to točíme vlastně v ten týden, co to vlastně vyjde a musím říct, že úplně boží, jak je najednou hezky. Hele, růžová holka je Murdr. A kdo je šerif? Nevím, já jsem umřela. Za mnou šla, já tady začnu povídat své story a ona mě píchne. No tě kuchne. Jo, je to ta unicornová, jo? Jo, jo. Jinak já to dopovím, jo? Dneska už je strašně krásný tohle týden, takže to určitě využijte, pokud máte zahradu, pokud ne, tak bohužel s tím asi nic neudělám, otevřete si okno. Aspoň něco, že jo? Otevřte si okno, vystrčte hlavu ven. No. A snad to brzo skončí, no. Ale kdo má pistoli? Nevím. Jo, tamhle ta právě umřela.
Já jdu pro ní. Tak, utíkej pro ní, krásný, zaběž. Pokud se trefíš. To je zrovna holka, která asi ráda skáže. Sakra. Tohle nesnáším. Oh! Oh! Přímo před tebou, ty jo. Přímo před ksichtem. Dobře, ty Vendo. Do hajzlu. Myslím, že to po třetí. No vidíš? Dneska mi to střílení prostě jde. A dneska mě ne. Dneska prostě není dobrý den na natáčení. Ale. No očividně jako je to tak. Je to náhodou nejlepší dneska den. Jo, možná tak pro tebe, ty jo. To ještě máme točit pak po tomhle tomu, teďka jsme začali a vidím to tak, že i příště to bude katastrofální. Já to spíš vidím tak, že Maki si pak bude streamnout. Jo, to je dobrý nápad. Původně jsme chtěli jít venčit křečky ven na zahradu, ale... Až zítra. Je tam vítr. Jo. Takže jsme radši šli točit. Ale vypadá to, že bych si tak jako fakt mohla jít lehnout. No co, streamnout si... Maky chrápalka. Jo. Je. Tohle třeba nemám ráda, jak strašně dlouho čeká. Nech to načte, viď. Jo. To má být jako šup. A bohužel ne. A pak uděláš jenom a ležíš. Ne, to neudělám, ale dobře. Já mám 12%. Taky a furt nic. Přesně. Už mě to jako docela štve. Já chci hlavně coiny. Za poslední dvě hry jsem se nenazbírala žádnej. Ne. No ne, protože jsem hned na začátku umřela, že jo? Já jsem vždycky hned potkala Murdra, což bylo pěkně na prd. Je. Okej, tady dva lidi, koukej asi na telku. Zatím tady jako nikdo nemá nožík, jo, pro info. Nebo takový to, na konci to zjistí, je, já jsem byl Murdr. No, tak jako to se taky občas už stalo. Jo, jo, jo. Možná i u mě, jo. To nevím. No nevadí. Nevím, tato v to, s tou smrtkou mi je taková jako podezřela. Se smrtkou, jo? Se smrtkou. Já jsem houba ve vaně. Ježíš, už zase. Ty tam nějak lezeš do těch van a umyvadel nějak často. Jo, hele. Okej. Dobře. Zůstaň si tam dál. A nebo počkej. Já jsem si chtěl sednout na záchod, běž pryč, holka, ježišmarja, on musí furt na mě... Bože, musí mi furt dolejzat za prdelí. No furt nikdo neumírá, tyjo. Je to divný. Já se budu taky k ním posadit. Já jdem takhle koukat, jo. Vidíme na všechny strany. Strany? Strany. Hele, sadíme. Dobře, vypadá to strašně roztomile. Kolik je tady vůbec hráčů? 2, 4, 6, 8. Je nás tady 8? Nebo víc? Tady nevidím. S tebou 7. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. Teďka 10. Jako všichni gaučink. OK. Tamhle je holčina fialová. Nějak vzadu. Nechci si to vyfotit, Maky. A jak si to mám vyfotit? Já nevím. To jako nejde vyfotit. A co seš vůbec, Maky? Já Innocent. Jo? No jasný. A teď najednou vytáhne... Ale tamhle ten kluk je nějaký podezřelej. Ten přišel až teďka. Je to taky zvláštní, no. A teď najednou Maky vytáhne ten nůž a prostě nás tady všechny... Ne, já fakt nemám, přísám. ...pozabíjí a prostě... A teď sem přijde Murdr. Já to věděla, že to je ta černá. Černá? A to on... Černá... Jo, aha, tak není, ona by na ní jenom vystřelila a ona umřela. Jaj. To zamrzí. Maky je Murdr. Václave, nejsem. Maky je, a už to jede. Ježišmarja. Jako, všichni tady fakt budeme čekat, nebo jako jak? No, očividně jo. Jako, bohužel tam to umřela, jako původně jsem si taky myslela, že to je ona ta černá. Tak teď vyhráli jsem... jsme. Teďka mě zajímá, kdo to je. No já taky já jsem. Já to fakt nejsem, ale. Já to taky nebyl. A teďka, Vendely. Jsem to říkala, že no, to je on.
No, tak on evidentně vůbec nevěděl. To, nevadí vůbec. Já jsem Murder. Nevadí, lidi. Tady bych to ukončila. Děkuji. U těch pohodových her nebo map zůstaneme, takže jo. To prodlužovat nebudem. A snad nám tam něco přidají. A my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.